Vítejte u dnešního expresu, který bude tak moc rychlý, že ani tamhle ta tramvaj nestihne projet kolem nás. Ještě ani nezačala elektrizace linek 119 a 140 a Praha již plánuje další. Tentokrát na levém břehu Vltavy. Konkrétně to jsou linky 131, 137, 176 a 191. Důvod je především snížení hluku a provozních nákladů, protože tyto linky jezdí v kopcovitém terénu a zároveň v rezidenčních čtvrtích. Vozy se budou nabíjet dynamicky v některých úsecích trasy. Odhadované náklady jsou 1 až 1,3 miliardy korun a projekt má být uskutečněn po roce 2023. Na nádraží Vršovice, kde se dosud muselo chodit na čtvrté nástupiště nelegálně přes koleje, začala růst provizorní lávka. Pozdě, ale přece. Rekonstrukce stanice a stavba nové vlakové tratě se přechyluje do další fáze. Ve Vršovicích už kompletně zmizela stará střecha nad druhým nástupištěm, a tak Správa železnic během blízkých týdnů postaví dočasné ocelové pilíře a lávku na nich, přes kterou bude možné bezpečně a celkem rychle přecházet mezi jednotlivými otevřenými nástupišti. Třetí nástupiště zatím zůstává ve stavu výstavby, ale jasně jsou vidět i nástupiště budoucí stanic Eden a Zahradní město. A po nové trase by vlaky měly začít jezdit na konci letošního roku. Plzeňské městské dopravní podniky zvažují nákup velkokapacitních tramvají s délkou až 42 metrů. Odhadovaná cena je 1,7 miliardy korun. PMDP poptávají celkem 12 jednosměrných a 12 obousměrných tramvají. Momentálně běží předběžné tržní konzultace. Jen pro porovnání, pražská tramvaj 15T má jen 31 metrů a o nákupu nějaké kapacitnější se bohužel neuvažuje. Mobilní operátoři spustili signál s rychlým internetem ve stanicích metra Anděl a Smíchovské nádraží a v tunelu mezi nimi. Plány na připojení linky B ze Smíchova na Českomoravskou ovšem už neslibují léto, ale až závěr roku 2020. A linka A si také ještě pár měsíců počká. Dopravní podnik hlavního města Prahy nakoupí do všech svých tramvají více frekvenční přijímače, které umožní přijímat signál z navigačních systémů jako je Galileo, GPS, GLONASS a dalších. Dopravní podnik chce zpřesnit data o poloze tramvají na maximální odchylku 3,5 metru a poskytovat data o poloze cestujícím. Za to již delší dobu jsou v aplikacích Lítačka a IDOS přístupné údaje o poloze autobusů v PIDu. Nyní ho můžete najít i na Google mapách nebo na jízdních řádech od Seznamu. Brzy by měla být data dostupná každému přes Golemio. Mimo dlouhodobých výluk na Barandově a ve Strašnicích je zrušena tramvajová zastávka Vysočanská, tudíž výstupní zastávka linky 14 je na poliklinice Vysočany. Poté proběhne pár krátkodobých výluk a to je všechno. Tak a jak vidíte, stíháme to jen tak, tramvaj už skoro projíždí, proto já se rychle rozloučím, sledujte nás na sociálních sítích a za 14 dní u dalšího Expressu, ahoj!